příjemně strávenému letnímu odpolední není nutně potřeba exotických a neznámých míst. Mnohdy mnohem lépe poslouží domácí prostředí. To je případ Lužické cihelny, která nabízí prázdninový relax a pohodovou atmosféru. Právě toho využilo vedení obce Lužice a poslední červencovou sobotu zde uspořádali zábavný program pro celou rodinu. Nacházíme se v areálu Cihelna, nebo také na Lužáku, jak kdo si ten krásný kout naší obce pojmenuje. A dneska se tady koná akce Den s vodníkem Cihelňákem. Jaký je program této akce? Program je určen pro rodiny s dětmi a mohou se projet na loďkách. To pro nás tady zajišťují vodní skauti a jsme za to moc rádi. Potom si projdou takovou stezku vodníka Tihelňáka, setkají se s vodníkem Tihelňákem na jednom stanovišti, on jim zkontroluje splněné úkoly. Potom mohou navštívit tvořivé dílničky, vyrobit si nějaké vodnické suvenýry. No a ve 16:00 začíná diskotéka. A komu je horko, tak toho tady můžeme osprchovat na louce, máme tady připravenou pro děti i sprchu, aby se občerstvili. A kdo tuto akci organizuje? Je to akce, už tradiční akce obce Lužice, její kulturní komise, no a letos se k nám připojili vodní skauti. Kromě dobrodružné stezky a tvořivých dílniček byla letos novinkou spolupráce s vodními skauty, kteří si pro děti připravili adrenalinovou zábavu. Za náma je vidět, že máme pro děti na Lužáku připravené jak pramičky, kde si můžou vyzkoušet standardní pádlování s dospělým kormidelníkem. Máme malou plachetnici, na které si můžou možná, pokud nám vítr dá, vyzkoušet i něco málo plachtění. No a pak máme na ukázku velkou plachetnici, protože tady toho prostoru není zas až tolik, aby jsme se s ním mohli rozjet. Spolupracujete s obcí pravidelně, nebo je to vaše poprvé? A tohle je vlastně první taková větší aktivita, ve které spolupracujeme s obcí Lužice a doufáme teda, že se bude pravidelně opakovat a spolupráce rozšiřovat. A jaký další obsah má vaše činnost co by vodních skautů? To je hodně široká. A dalo by se říct, že pro lidi, kteří neznají vodní skauting, tak vodní skauting je skauting, akorát je k tomu přidaná ta vodní tematika, romantika, lodičky, názvosloví, kapitáni, plavčíci a tak dále. Takže spíše se zabýváme tím, že děti vedeme k určitým hodnotám, dáváme jim nějakou smysluplnou činnost, nějaké cíle a celý to balíme do toho hávu těch vodních aktivit a toho námořní romantiky, aby je to hlavně bavilo. Jak je vidět, všichni pořadatelé si dali více než záležet na tom, aby dětem a jejich rodičům dopřáli spousty nových zážitků. My jsme se jich samozřejmě nemohli nezeptat na jejich zhodnocení. Je to super! Dnes se nacházíme na dětském odpolední, ovšem vy tu máte přichystaný i večerní program. Mohla byste nám ho přiblížit? Tak večer proběhne rokový koncert tady na Cihelně, jmenuje se to Rok na Cihelně a budou nám tady hrát tři kapely, Easy Line, Babylon a Abigail.